Ouais, Tata, sans. Výborně. No, ale teď počkej. Já se potřebuji dostat. Ty, to je prekérka, protože já když skočím sem. Ty, já to musím stihnout. Já to musím stihnout. Tak, stihneš to. Jo, to musíš udělat ten spodní, napřed. Máš dva hřebíky, ne? Jo, už jsem ho vytáhl. No, tak jeden dáš sem. Mis. Pojď sem, dolů za mnou. Musím dolů sednout. Ne, dole, dole. Tady dole, dole, pod tím to je. No. Jo, tak. Tak. Tak a no ty to... musíš ale spustit si tenhle. A ty máš dva hřebíky, ne? No mám no, ale ty no. Musíš spustit, já to jo, jo, dobrý, dobrý, kdyby to vyšlo. O, mrzka, dobrý. O, může mít. Ty vole. Jarda Hruška. Dobře. Pustý. On tu zásobu, ty vole, hřebíku, ty vole, to je hezký. Hřebíky. To je kokot. On je fakt... Ty je těžký. You always learn something new. So remember, when you hear this sound, follow it. Keep following it, and you will find the challenge you seek. Yeah. Welcome to your first couples challenge. Win or lose, you must do it together. Well, I guess we're gonna have to. All right, you want to give it a try? We haven't got time for this. Oh, are you afraid of losing? Me? Huh, no way. Bring it on. Oh, I'm gonna bring it. Hey, May! Come here! Cody. It's the best thing I've hit. Ready? Ready. Cody. Oh, you won't beat me. I'm faster than the mole. Peekaboo. You missed. To je sračka. Ty vole. Too slow. Ow. Já ale musím být tam dlouho. Ne. Jo, to je taková minihra. Tyhle to musí být těžký jak debil, ty vole, to tam přechovat. To jo, no. Já jdu nahoru. Počkej, trojník. Já to si na tady. Ne, to je ta minihra. Aha. Ty vole, tak to je... To je mazec. To ani není jenom, že... To je ono. Jako zatím, no, to jsem já, umho. Dobrý nápad, no. Jo, tady. A máš jeden. A mám druhý. Dobrý. Je, yeah. Počkej. Dám. Abo, dáš? Dobrý. Počkej. Jo, tadyhle, ti to musím bouchnout. Musím vystřelit. Vystřelně. Jsem tam. Tady, tady potřebuji hřebík. Jo, tady hele. Pojď. Je tam. A jde máš tady. To je fakt extrácný, to je jak Yondu, ty vole. Jo, tady. Já tě...
kde bude A, tady budu muset zase čásit. Ty krávo. No, musím tak to... podívat, no. Dobrá halus. Takže, tamhle rovnou jeden. Tady zůstanu. Tady já jsem to propadl. Má Alta hochu? Jasně, dobře. No počkej, já budu házet, ty budeš skákat. Tak, oh, ty máte tak počkej. Ale mám to tam, ty píčo. Au. Počkej, já to musím zastavit. Sorry. Kde to mám jako zastavit? Počkej. Máš to zastavený. Aha, já nemůžu dál, já musím jet. S tou plošinkou. Já vím, počkej chvilku, až to bude nahletné úplně, tak to... Počkej, ještě jednou, jo? To vezmu. Už to jde... Ty vole. Tak ještě jednou. Jo. Počkej, musím zastavit. Dobrý. Ono to půjde, můžeš, ono to půjde točit dozadu. Já jsem zabil, počkej. Ono tě to zajebalo, teď. Kokotina. Já se nesmím to dotknout. Já vím, počkej. Teď. Teď můžeš. Vyskočíš tam, nahoru? Jsem tam. Ty krá. Je to tam, je to tam. Ah, ty vole, že se to... Jak tam vrátím? Ty vole. Reflex crashe, ty vole, těžký. Ty krávo. Tak počkej. Já už jdu. Dobrý. Nice. To je tady nahoře, ne? Ty krávo. Jsi tam? Yes. Nice. Ty hustý. Hustý. Jo, no, tak Peťa bude jenom házet, jak to vidím. No ty vole, kámo. No. No nevím, no, co je těžší a co je lehčí. No tak čas. Mám pro tebe řebík. Máš řebík, už máš tři. Ty krávo. That makes three. To tady někde musím zastavit asi nebo? Počkej, bouknu ti. Tady. Bouchni. Musím rychle, musím rychle, rychle. Já to musím se na tady dívat, dělej. Teď. Ne. No to není nahoru. Musíš si takový... To je trampolína. Tak počím, jdi za tím, no, jdi za tím, no. Já jsem dement! Já taky, já nevím, počkej, ty teď dělej. No to, ty vole. Počkej, kus to mi to půjde, co můžeš zastavit. To nezastavíš. Okay. Počkej. Musíš to zde píkem nějak zastavit. No, tam nic nemáš, ale. Počkej, já se podívám, co něco nemám. Počkej, počkej. Ale nemám, musím, tebe potřebuju. Tady. Ty krávo, jak tam vyskočí, ale... Teď. Jedu. Ne, ono mi to nevyhodí. Ty musíš na to skočit a já to zmáčknu. Tak jo. No, takhle asi, no. Du. Teď. No, já myslel jinak, ale taky to jde, dobrý. Tak to si vpíš. Tady mu skáká kokot, ty jo. No tak. To ne. Tady to vzadu můžu. Ty potřebuješ nejdřív tuhle. Koč na ní. Jo, odrazit se. Tři, dva, jedna teď. Máš tam. Já dál nemůžu. Ty vole! Jo, takhle. Fuj, počkej, no tak to bude pičí.
Ježiši, ty vole! Já jsem si vzal špatný cibík, sry. Ty vole, jsi stovku, ty vole. Dobrý. Tenhle mám. Tak, 3, 2, 1, teď. Jo, já tam můžu držet, pohoda. Jo, pojď. Fuj, teď to si vezmu. Já mi netref. Teďkon. Vyskoč dvakrát nahoru. Jo. No to, ne, to nejde, počkej. Já už jsem... Ne, počkej, ale já to mám. Jo, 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 jo. Já jsem se vyštěl. Znova. Nevadí. Tak, a teď si hoď ten... Počkej, stoj. No jasně. Na stěnu. Počkej, já si musím skočit víc. Je, promiň. To se kokot, ty vole. To je strašný. Můžu čekat, až se ti to dostal, ty ve tomu třeba. Ty krávo, tak to je nesmysl, to je to pryč. Dobrý, pojď. Ty vole. Ne, já to musím, počkej. Tak. To dám. No hlavně mi nevyhoď tu plošinu, kde mě drží, vole. No, počkej, tak. To dáš, tak. Dobrý. Nemám, nechci pryč. Tam už nemám nic. No tak. To je mega úlet, počkej. Já tady musím si to rozbít lahve. Vidím, že to bych to nerozbil. Tady, říká se nic mi nezdy. Tady? Jo. There's the toolbox. Both of you, come on, help me break it open. To je hustý. Ty vole, tak to je nesmysl tady dělat. Já bych chtěl hrát ty dva. Tak já si bez dvou tady tu hru. No ty vole. Boss. Počkej. Boss. Tady máš ty zbrde, tady máš ty zbrde. Řebíky. A co mám dělat já? Jo. Moc tady nevidím teda jako. Já tady na ty zdi. Ty vole, bíráš mu něco, já nevím, co mám dělat. A tak já. Počkej, jdu dolů. Dolů, dolů pak. Ty vole, to mě má vyštít. Co ti to proved? To mě normálně přibyl. To je čurák. No, tak to ty vole. Oho. Tak, tak tady musíš ty. Můžu? Pojď, pojď. Co? Ale jsem tady. Já jsem si podívat. Počkej, tak já hele, dobouchat. Počkej, mám to. Dělej, dělej se. Byl jsem přebytek. Dělej, rychle, možíš se, než cítím. Počkej, já si to ještě zabouchám. Co chci děláš? Dobrý. Co tam? Tyhle ty hřebíky, ty jsou odporný. Musíš hodit. Už to hodil, aha. Ty vole, dělej. Ty vole, to je sviník. Kam mám jít, co mám dělat? Skáka tady. Jo, když já to, já mačkám vedle. To je smrt. To jsem dement. Potřebuji hřebík. Tady mi musíš hodit. Ty vole. Mě tady přibije. A...
počkej. Schotíš? Zkusím to. Byl jsem tam. Nice. Tak to jsem toto. Ne. Co to je? Jsem tam. Jdu bouchat. To tady. Jo, tebe musím vystrčit, musíš tam hodit hřebík. To je nahoru. Už jdu. Kde? Počkej. Kamu, na poslední chvíli jsem to nahodil. A správně, nebo? Jo, drží to, aha, já koukám na tebe, já jsem debil. Jsem tady. Akční to je dost, teda, ty, akční to je dost, ty, teda. Aha. No, ještě byl, počkej. Počkej, zvedni to ještě, no. Kurva. No, mám to. Jo, já budu si vytej. Aj, ty vole, takový smrtí už, ty vole. Tak to je debil. Bedna jedna, vole. Tohle je zabuzeranta. Musíš hodit někam řebík, vole. No jasně. Těch zelený. Tady. Už mi to vrátil, kokot. Ty do piči. Já nevím. Víš, co máš dělat? To ne. Kurva. Teď. Ty se to zavrátil, už vím, dobrý. Dobře, dobrý. To dám, hustý. Pak ti to hodím, teď to. Já mu rozbiju řekli. Mám tu platačku, ty vole. Cože, ty chceš jít zpátky? Ještě je tam jeden, víš totiž, ještě je tam jeden zámek, který musím rozbít. Takže. No, ty bude trošku si těšit. Ej. Ty on nám dělá díry, no tak to je úlet. Cože, to je pro... Ty krávo, musíš se trefit, no. To je dement. Ty vole, já vůbec nestíhám, ty vole. Dobrý. Bíš kam trefit, no dobrý, super, hele, teď, budeš mít šance, až ti řeknu. Teď. Teď ne. Jo, aha, až na tu stranu, teď. Výborně. Tak to do tebe. Do prdele spadnu. Tak znova. Na to jdu tobě do hlavy, ty vole. Dál se prdel. To byl opovat se, ty zbrdě. Au. To je chuj, tyhle. Ty vole si až prdel. Ne. Doufám, že začneme někde. Dobrý, od začátku, ale dobrý. Tak jeden. On tam má dva tyty. To nevadí, to dáme. Dobrý. Easy, teď dostane kotel. Zvrt. Jeden je jasnej. Tu lopatku na uhlí, tyhle. Pan Brták. Takže se mi ty přebíky vracejí, abych je tam na mě nechal. Ty vole. Jestli mě umře oba, no, prostě. To je ono. Tak to je těžký jak zmrt. První level, ty vole. To ještě uraz lidskou, tak nevím. Víme co, tak... No, to je první, ty vole, to je první. Ty
Ty jaký aim, ty pičo. Tak tohle. Jak má to přeskočím? Už to zrovna poprvé přeskočil málem. Podle stínu nám koukat. Ty vole, cože? Musíš jít. Dobrý. Kam asi vstýpnul? Rychle, já nechci vstýpnout. Dobrý. Teď to mohl hodit. On tam nebyl, no. Ty vole, teďko. Musím připravit. Pojď. Sil stop. Jo. Dej mu kotel, zmrdoj. Jo, nemá tohle tu pičovinu. Ty vole. To je mazec. Počkej, ještě něco, co bude dít. Tak to, hned to trefím. Musím to trefit. No tak, ale ty vole, nahoře, dřebí. Ne, tak se mi to objeví. Co to dělá? Tyve, tak to je úlet. Jasný. Dělej! No. Ty vole, jak na mouchy. Netefil. A tohle nestojí 1800, jo, tak to je píči. To je dobře. Pojď to, jo. Nemůžem. Počkej. Vystřelujte. Dělej. To no, ty vole. Tak to jsem dement. Znova. Dobrý, už vím. A to pak trefím, bude ve slow motion. To vidím. Petrix. A to nemůžete. Pacha. Mucha. Je. Těby? Pojď. Pojď z toho, dobře. Pojď. Ještě dvě. Čumíš, co ty zmrdá? Ty vlastně to ty hřebíky, než mi chcípnou oba, no to je ty fakt tady. Aha, no tadyhle. Já jsem na takovým kousíčku tady. To je damage. Tady se pozná hráč, ty vole. No ty vole, ale arkádovej, těžce. To je ne! Pojď, já nesmí chcípnout, já už tady mám takový kousíček, no. Dobrý, jsem tam. Tak co bude? No, dělej, pojď! Pojď. Ještě. Ještě jedna. Ty vole, a na čem tady budu balancovat, ty vole, takový, taková tříska, ty vole. Dělej, já nevím. No tak ty vole. Takový miliku. Asi jo. No tak tohle. Ne? To je. No, dělej, rozplnuj se, nesmíš. Ale nemá skočit na to? Ne. Pojď. Yeah, motherfucker. Ty můžeš hodit vždycky jenom dvě, no. Nesmysl. Hm? Tak, hustý. Počkej.